za chviličku přijde Vašek, což je scénárista našeho snímku a myslím si, že si to tady spolu pěkně užijeme, natočíme nějaký videjko, ať máte taky nějaký zážitky a moc se těším, poněvadž Váše je super kluk a na večer to bude krásný s ním, ale hlavně v pátek to bude krásný, v 10 hodin film Bang premiéra.